Jsem srap. Loni jsem se na to vybod. No taky se nic nestalo. Ale nebudeme jim dávat záminku, když jsme v průseru, rozumíš? Náš, váš. Co říkáš? Náš, váš. No správně, vidíš, že rozumíš, když chceš. Jenomže ten váš tam dáváme z donucení, víš? Byly doby, kdy jsme ho tam dávali z vděčnosti, a to než jsme poznali, jaký jste prevíti, vy Rusové. Rozumíš? Nerozumíš. Rozpínaví jste. Kam šlápnete, odsud už se nehnete. Ale to není tvůj případ. Ty budeš k tetě pěkně. Jen co se zmátoří, tak ti zbalím čemodan a půjdeš. Čemadan. No, to je jediný, co umím, protože mi ho v Moskvě na nádraží ukradli. Kradete kufry a cizí území. Náš krásný. Prosím tě, co je na tom krásnýho? Vždyť je to červený jako trenýrky. Náš je krásný. Náš krásný. Ale děj, rozumíš tomu jako koza Petrželi. Podívej, co jsem ti koupil. Ruský vejce. Ruska? No, některý český slepice snášejí ruský vejce, ani o tom nevědí. Babuška! Dobrý deň. Ja idem na tú hodinu. Dneska? Nehodí sa? To ne, ale mám tady návštěvu takovou. Jej, ahoj. To je váš synček? Ne. Vnúčik? No to už vůbec ne. Známí mi ho dali na hlídání z Leningradu. Muzikanti. Je to Rus. Jo, takhle. Здравствуй, мальчик. Здравствуй, Как тебя зовут? Коля. Коля, да. Už môžem hrať? Mhm.